Ahoj, zdravím všechny přátelé a všechny ostatní, jako vždy, z vrcholu Švábiny ve výšce 416 metrů nad mořem. I když je tady poměrně nepřízeň počasí, tak přesto je tady krásně. Je to nejvyšší bod dne a prozatím i v týdnu. Před malou chvílí bylo aspoň něco málo vidět do okolí. Aspoň bylo vidět na Hradini, Háje, na horizontu a ještě i na Val. A pár vrcholků, aspoň Kluk, potom Vysoká, Jelení vrch, Dubová hora, na Homolku a Mikulku, Bílá hora, Krkavec, Setná, Slovány. Je to tady velký extrém, co naplat, moc počasí nepřeje prakticky vůbec, co se týká vůbec těch svátků, tak vůbec nepřeje. První výškový bod v druhý svátek vánoční 26.12.2022. Předevčírem to byla Hradině, včera to byl Ústecký kraj. Pár výhlídek a jeden vodopád, vůbec nejnižší vodopád, co jsem kdy navštívil a viděl, 203 metrů, i když tam podle těch výškových profilů to je mnohem víc, ale každopádně je to ještě méně, než jsem měl Borecký vodopád. Co naplat, moc počasí nepřeje, ale něco málo k tomuto vrcholu je, když je opravdu jasno, lze dohlédnout na Slavkovský les, Tepolskou vrchovinu, Paskou pahorkotinu, Šumavu, Těský les, Plzeňskou kotlinu a Šumavskou a Chodenickou vrchovinu. Pak na Křivoklátskou ne, ale Brdskou vrchovinu jo. Je to na takzvaným bulížníkovým pásu, horniny bulížník silicit, 1 miliardy let. Staré horniny z období Starohor protorozoiku. Jako vždy, to vždycky dávám na popis dokumentu. A jinak za sebou mám už něco přes 5 kiláků. Než dojdu do centra, tak budu mít splněno, jako vždy. Takže se s váma loučím. Doufám, že bude už v průběhu týdne lépe, protože mám cíl, který jsem si stanovil, Šumavu po dlouhé době, aspoň Velký Javor. Doufám, že to nebude jako teď, ale ono se, aspoň ať se teď rozprší a potom v průběhu týdne, ještě na konci vůbec týdne a celkově roku, tak si splnit aspoň jeden vrchol v Šumavě, který už jsem dlouho neměl. Takže se s váma loučím, přeju krásný zbytek svátku vánočního, druhý svátek vánoční na Štěpána, neboli mějte se krásně a zase nikdy ahoj. Zase někdy. Ahoj.